Do Lovosic přijede na besedu spisovatelka Danka Šárková. V sále městské knihovny si bude se čtenáři povídat v úterý 12. listopadu od 17 hodin. Beseda je zaměřená na život v Thajsku, Laosu, Kambodži a Malajzii. Dozvíte se vše o životě buddhistů i o tom, jak to v horách funguje, když potřebujete k lékaři nebo si jen rychle dojít na toaletu. Beseda je spojená s autorským čtením z knihy Ukradené dětství Kamily, jejíž hlavní hrdinka tráví svůj život právě v jihovýchodní Asii.